Ahojte všetci. všetci. Vítam vás pri dnešnom 25. dieli Karpinusu. Som velmi rád, že dnes sa mi podarilo získať naozaj velmi lukratívnych hostí. A moje meno je Fan a budem vás sprevázať dnes celým týmto chaosom, který tu momentálně tak nějak kuchtíme spolu. No a, a asi by som mal predstaviť hosti, ktorí sa mi dneska podarilo zohnať. Takže a po mojej a lavici na streame. Uh, je to Arkidbu. Čau, Bejku, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Díky za pozvání. Uh, no a druhého som si pozval DJ, alebo Killer DJ. Uh, nazdar. Ahoj. No, uh, Dobrý večer, náme pane. Tak, tak. Uh, chalani, ja som aj rozpišlal, že vlastne uh, po dvoch mesiacoch, uh, kedy vlastne na Diablo Fanse nebolo nejak extra uh, o nás nejak extra veľa počuť, že vlastně ako začneme tento stream, že aby to teda nevyznělo, že že všetko ide prostě dolů vodou, všetko sa to potápa, všetko je to prostě celé zlé, smutné a tak ďalej. Um, tak prišla mi nějaká taká, myšlenka na to, že, že, že v podstatě nebylo um, nebolo nás počuť, protože boli prázdniny ale mnoho ľudí si dalo přece len akože odraz od od, od diabla, takže takže ano, redakcia se trošička stěnšila a máme menej ľudí a naozaj s, tí, s tou kadenciou, ktorú momentálne Blizzard dáva patch za pečom, by sme potrebovali minimálne dvoch ľudí na full time. Takže mm, takže asi toľko k tomu, že ako Diablo fans momentálne stojí, ale som veľmi rád, že sa, že sa mi podrilo uh, sa dokopať teda k tomu, aby sme spravili ďalšiu čas tohto Karpinusu, pretože viem, že ľudia uh, si veľmi rádi vypočujú názory. Jsem uh, som veľmi zvedavý na vaše názory, aj keď teda, Bejko, ako som ti povedal, že teba už trošička poznáme, pretože sledujeme nejaké tie videá. Um, takže chalani, povedzte mi, ako to vnímate vy vlastne z toho pohľadu, že, že čo tu bolo, aký veľký hype. Hej. A vlastně že ako to za tých pár měsíců v podstate celé opadlo z milionového views na na Twitchi to zrazu má ledva 20 tisíc a podobně. Ako, ako vy vnímáte tento trend? Je to úplně že normálné, alebo, alebo je to prostě něco, co co vlastně ani vy nečekali. Ja začnu tebou DJ dám ti slovo. Um, hele, já to možná jako i moje pocity schrňou můj jako názor, jo. Já mám pocit, že Jablo 4 jako teď mělo být v open betě, sezóna 2 je jako příjemný příklad open bety a já se těším na konečně jako vydání něčeho, kde už ta hra bude jako fajn jo? A myslím si, že reálně kdyby to tak bylo, tak by to možná bylo taky trošku jako lepší, protože třeba tahle sezóna už jako má trošku lepší směr a to není úplně ještě ono. A myslím si, že to je tím, že lidi od toho možná očekávali moc no a dostali takový jako Nedodělaný produkt. A myslím si, že to strašně uškodilo tomu. Mhm, mhm, mhm. Mm. Bejku, co si myslíš ty? Mm, ale já víceméně s tím názorem jako souzním, ale jakože nepřekvapilo mě to popravdě, tak jak jsem to čekal, za první tyhle ty hry, že jo, a to má úplně stejně, tak jsou prostě sezónního charakteru. A, a ty live service hry prostě v tomhle tom modu jako jedou obecně. A to se týká i FPS, jako podmínky, kdy to prostě nějaký náhodou pak to se jde mm -hmm. dolů. Ale je fakt, že takový ten engagement, takový ten, ten, ten křivkový jako odsas, jo, tak mm -hmm. jsem čekal delší. Tak, jo, když mm -hmm. vezmu, já nevím, Diablo 3, tak mi přišlo, že jsem v tom naprosto přirozeně třeba mm -hmm. e, jako strávil mnohem víc času, mm -hmm. přestože vlastně ta itemizace byla vlastně způsobem podobná. A ten content tam vlastně jakoby nebyl, žeho, Základu Diablo 3 měla vlastně jenom kampaň, ale z nějakého důvodu. Možná je to i, tě, i, tou pauzou vlastně mezi tou dvojkou a trojkou, že to vlastně přišlo do 3D a byl, vlastně ten hype byl fakt ohromný, tak uh, asi prostě vlastně jsme nějak v tom přirozeně jako strávili víc času a asi, asi nevím, no, asi ta čtyřka prostě vlastně nepřinesla nic tak jako inovativního nebo jiného, co by jako udrželo ty hráči jako deal. Plus samozřejmě ty, ty v podstatě těch problémů, že jak to vytvořil určitý stigma, že jo, a vlastně z toho takového toho faktoru, jako z toho takového toho cool faktoru, jako hej, všichni hrajeme Diablo, tak to přišlo do takového toho modu, hej, ty ještě hraješ jako Diablo, víš, jakože a, a, vlastně lidi, mi přijde, že občas se možná někteří trošičku jako že to třeba ještě jako hrajou, víš, jakože mm -hmm, <laughs> má to mm -hmm. takové zvláštní jako uh, konotace v tom, ale, ale vlastně ve výsledku mě to nějak jako nepřekvapilo a vlastně jak to je zmínil vlastně Killer, tak ten směr, já jsem to zmínil taky, že ten směr je jako docela dobrý, že minimálně to trošičku natočili mm -hmm. kormidlo jako dobře, ale bude strašně dlouho asi, nebo ne dlouho, ale bude ještě asi několik sezon trvat právě do toho, než z toho budeš mít pocit, že ta hra je jakože v tom bodě, co měla být při No minimálně mají Minimálně mají pár mesiacov do bety padových zál dvojky, pravda? A minimálne majú skoro rok do vydania padových zál dvojky, takže tam sú minimálne ešte dve alebo tri sezóny. A ak počítame teda celým rokom, tak jsou to štyri sezóny, kedy by teoreticky mohli mať lepšie nástupenie, keďže všetci asi vieme, že že vlastne sezónou trojko, sezona 3 má priniesť leaderboards, na ktoré vlastne väčšina lidí čaká, aj keď nemyslím si, že to je úplne že taká tá obrovská zmena, ale z pohľadu, že vieme asi, kdo bude prvý hej, na tých prvých priečkách na všetkých tých, <laughs> na všetkých tých speedrunoch. Ale každopádne je tam stále ten priestor, protože zatiaľ momentálně nemyslím si, že niečo tak dá sa povedať, že dýcha napětí Diablo 4. Akože, samozřejmě, samozrejme, Padov má svoju komunitu, má svojich lidí, má, to svoj, má svoje našlapnuté, ale z hlediska akože takého toho, že překvapení, že, oh, že toto je nějaká nová game, gameska, se sa teda chystá, až teda v podstate, a teraz mu môžeš DJ trošku opravit, všetci vlastně pozerají až na tu další metu a to je vlastne Padov 2, nie? Jako z globálního hlediska asi jo, ale já si myslím, že strašně v únoru, doufejme, Doufejme, překvapí uh -huh. Last Epoch, uh -huh. Uh -huh. protože uh -huh. to, to je hra, kterou, uh, ona je furt jako v Early Accessu a mm, je to pay to play, klasicky uh -huh. prostě koupíš hru, jdeš hrát, takže spousta lidí jako do Early Access hry jako nejde, uh -huh. už jenom z toho principu, že čekají na ten launch, uh -huh. ta hra je v extrémně jako dobrý fázi teďka, ten launch by měl být v únoru, a už teďka jako v, před minule nějaký uh, peč, co měli větší, kdy spouštili multiplayer, tak měli nějaký pík asi 40 nebo 50 tisíc jako uh, hrajících hráčů, což je na idle access jako docela, docela solidní. protože já bych se jako nebál toho, že budou mít třeba 200, 250 tisíc jako klidně pík při spuštění, hmm. pokud si to odmarketujou trošku dobře. A tam si myslím, že by jako mohla být větší konkurence paradoxně pro Diablo, než ze strany Path of Exile, protože je to takový jako víc příjemný pro casual hráče. Jo? A jsou tam, je to jednoduchý v úzovkách, mm -hmm. ale je tam nějaká ta komplexnost, co znají lidi z poječka, ale není to takový, že jako musíš prostě 40 hodin koukat někam na, na internet a po Wiki a zjišťovat co co děláš. Mm -hmm. Tam si myslím, že Last Epoch možná jako překvapí. Když se jim povede start samozřejmě, ten lunch. Mm, Bejku, co si, si myslíš ty o tom? Je to prostě jakože, že velký rival? Respektive, víme, že to je velký rival, ano, ale jakože, že na to tak, že, že dobré, uh, sezona 3 v podstatě má prýst nějak jak uh, január, ne, to je november, december, január. Čiže, čiže uh, roz, se nějak ta komunita, jakože, že z hlediska toho, že Uh, Lástepok Lazepok bude mať lepší možno start, možno že horší štart, že jednoducho uh, může to, může to nastať. Ale a když ještě zmíním jako Last tak no, Lastypok, tak uh, tam ono to zatím nedostalo třeba takový prostor z hlediska jako influenceru mm -hmm. Jakože občas se objeví nějaký jako video, hej, tohle je docela cool jako věc a trošku to chytilo jakoby maličku vlnu, ale ne tak velkou. A Myslím si, že oni, když to fakt dobře podchytějí právě na ten launch, a začnou se o tom mluvit a začnou to fakt jako reálně lidi více streamovat mm -hmm. a ty velký, který vlastně, že jo, mají vlastně Diablo 4, že jo, a podobně, že oni zas tolik zatím na Twitchi se tomu jako, nebo na obecně na YouTube mm -hmm. se tomu zas tolik jako nevěnovali, jo, lidi. A v momentě, kdy to tohle to chytí, tak ty lidi prostě, ono to postupně jako prosákne do té komunity těch hráčů. A protože ono fakt o tom vlastně, pokud se zas tak moc neví. Prostě mm -hmm, jako upřímně mm -hmm. v mainstreamu se o tom zase neví. A vlastně ono to nemá takový ten, takovej ten wow, jakože on je to takový. Ale jak to říct, no, takový, nechci říct, jako Grim Dawn efekt, víš, že jakože ta hra je jako dobrá, ale vlastně není to v takovým masivním, víš, všichni o tom mluví, všichni o tom jako na to vzpomínají třeba, ale nemá to takový ten ohromný mainstream, prostě jako tu, tu vlnu těch lidí před sebou. A nemá to takový jako velký jako Takže v momentě, pokud na tohle to nějak třeba influenceři jako šáhnou a udělá se kolem toho nějaká jako akce. Větší hype. Mm -hmm. mm -hmm. hype jednoduše, no, tak si myslím, že by to mohlo jako dosáhnout docela pěkných čísel. Jo. A pokud tak. to fakt jako trefí docela dobře i třeba mezi sezónou třetí vlastně Diabla a, a tou vlastně tou tím hladem a tím čekáním vlastně třeba na poečko, dvojku, který vlastně přijde žeho, v létě, tak v rámci té bety, tak, tak si myslím, že by to mohlo dost jako zaplnit díru a mohlo by to chytit takovou jako to v podstatě jsme to viděli i co se týká uh, padových zao, kdy vlastně D4 uh, vyšla, alebo teda prezentovala, že sezona dvojka, ano, viděli jsme, že sa s tím teda i uh, s hráli bez problémů, mnohí streamery v podstatě začali s tou S2, ale um, či to bylo Rax alebo to byl uh, Dead Microtransaction, v podstatě chlapci, kteří úplně, že se fokusovali, že D4 bude můj nový main, na tomto budem prostě mít svoj, svoje meno, tak jako to bylo na D3, tak zrazu povedali, že, že videa jsou na tom, že, že vlastně, co sa děje, že jako že D4, čekal som obrovský hype, Ešte dáme tomu ten pre-season, že bylo to ťažké jedno s druhým, sezóna jedna, že mm, škoda, a sezóna dva, že mm, škoda, prechádzam na padových zál, hej? a teraz uh, mnohé ty te, te chvály na to, že, že, jednoducho je to super hra, teraz DJovi ovi úplne, že nahrávam, a, <laughs> že jednoducho je to super hra, že ako se to dobre hrá, a je tam, aké tam hĺbka jedno s druhým, ale to jsou ľudia, kteří mají naozaj, že um, strašně strašne času na to preskúmať tú hru, dá sa povedať, že až do hĺbky, hej. Jež to niektorí ako Rax povedal, že někdo, doma má 4 deti, 6 práci a chce hrať 15 minut denne a chce si len niečo prostě zahrát rýchlo, tak možno, že to Diablo 4 je práve pre nich také možno, že viac yeah. prístupnejšie, by som to nazval. Uh -huh. určitě. Yeah. Ale a... jako není fakt důvod, není fakt důvod, jako není, není bez důvodu to, že já jsem paradoxně vlastně třeba Diablo, pro někoho možná paradoxně, že já jsem, já jsem recenzoval Diablo 4 v replay u nás, uh -huh. dal jsem tomu 8 ze síti. Uh -huh. jo, což vlastně i vzhledem k tomu, jak já na to jako jako nadávám, jo, a jak to nehraju tak moc aktivně, a jak vlastně mi to uh, nevyvolávalo ani tolik té nostalgie, což jsem myslel, že původně bude, tak uh, naprosto vím, nebo jakoby chápu, na koho je to mířený a pro ty lidi tohle to je mm -hmm. prostě super. Mm -hmm. Ale to právě to jsou tyhle ty lidi, kteří jakoby uh, mají fakt jenom chvilku, mají prostě denně třeba hodinku, jo, nebo za týden prostě tomu dají třeba čtyři hodiny, a pro, tu, pro tenhle ten konzum je to naprosto v pořádku a splní to to, co to má splnit a, a ten content je vlastně i takhle dávkovaný, jo, že k tomu vlastně můžeš tomu dát hodinku nebo to můžeš dát 8 hodin a vlastně máš z toho, každý si z toho něco vezme, ale opravdu jsem nečekal, že třeba právě lidi, kteří se živí vlastně streamováním nebo děláním contentu že ho, herním, takže v tom jako, že by to ten content jako nevy, nevymačkali jako úplně do sucha jo, za velmi krátkou mm -hmm. dobu a třeba u té druhé sezóny, která vlastně i přinesla nějaký jako endgame boss a podobně a vlastně to nasměřovali dobře to strašně rychle jako skonzumuje a vlastně už tam nemáš co dělat mm -hmm. a video, že jo dal za 20 hodin vlastně komplet že jo, zabil prostě Lilith, zabil jo, udělal stovku a, jako, a co dál jako ano. Tam, tam není žádný a vlastně i ty Uber Uniques vlastně celá ta itemizace je strašně jako zvláštně koncipovaná, že vlastně tam není žádný jako v tom, v tom endgameu, v tom late gameu, tak vlastně není žádný jako chase, žádný jako chase item nebo něco, co bys jako mohl vlastně celou dobu využívat, víš, v rámci toho levelení a bylo by to jak třeba smíchaný s ekonomikou, že? což třeba poječko v tom a tom je. De mhm. facto je fakt to ideál, dvojka s Hyrunama a vlastně ty si může říct, OK, super, padnou mi nějaký Uber Unique, mm -hmm. no, který tam třeba teďka z Durela může padnout, ale vlastně je to zase z Duriela, který je level 100, de facto, vidíš, ho samozřejmě můžeš dát dřív trošku. Ale vlastně, what's the point, jako, že k čemu ti to je, ty ten item, víš co? Ty jsi na max levelu, to máš vlastně celý jako ten content vyčištěný a teď ti padne item, se kterým vlastně reálně nemůžeš nic moc dělat. Nemůžeš ho nikomu dát, nemůžeš ho nikomu tradenout, nemůžeš se to dát na alta, a vlastně jako k čemu mi je super i tam, když stejně všechny content jako vyčistím a i ty nightmare. Když už ho máš vlastně vyčistěný, kde... uh -huh. uh -huh. ano, když už ho máš vlastně vyčistěný. Ano, a, a, a právě, že chápem tvoj tvůj point a, vl a vlastně myslím, že se shoduje, že aj uh, nevím, či Rax to hovoril, že nevím, to... Že, že právě vpad do voxel, a když vlastně robíš mapy, tak robíš mapy za nějakým cílem, aby si sedol něco niečo hej. A že jednoducho a ty lidi, kteří akož dají tomu šancu a teraz uh, chcú stravit tu hodinu, teda denně právě s tým na tomto kontente, tak ako keby stále progresujú k niečomu, kde jednoducho narazia zase na nejaký na nejakú stenu a prostě tu stenu prelezu a zase majú niečo, kde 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 môžu, akože hej, že potom tam máš uh, Pinakobosu, potom tam máš uh, Maven, potom môžeš ísť ďalej a stále stále máš jakože keby niečo pred sebou, kdežto. to. je, že prečo mám robiť level 100 Nightmare, keď vlastne z toho nemám, akože viac-menej, že nič do synergie, že aby som teda mohli zase nejaký iný content. A proč mám farmit len Duriel, na aby mi něco padlo, ale vlastně to už nepotřebujem, lebo když farmím Duriel, tak v podstatě už jsem na konci. A že že uh, strašně, Taká vý, výtka tomu, že, že stále tam nie je ten endgame content. Já ja, ja teda osobně nemám tolko času, takže ja jsem to vlastně všetko neviděl, ale, ale jedného dňa se tam na Hardcore dostanem. Každopádně, um, myslíte si, um, vlastně sezon, sezonou trojkou, Joe Shelley hovoril, že že pracují na endgame contentu, dostaneme tam leaderboardy na, na Season 3. Myslíte si, že právě ta sezona 3 bude to, co by tých lidí mohlo jako keby znova naspäť přitáhnout? To záleží, protože ty leaderboardy mají být spojený s tou endgameovou mechanikou. Já si, já si nedo... Možná mě překvapí, já si nedokážu představit žádnou dobrou endgameovou mechaniku, která by byla spojená s leaderboardama. V hmm. tomhle žánru hry, upřímně. Protože a, uh, jako stylem jako nějaký, pokořovat nějaký torment levely uh, nebo nějakou nekonečnou arénu, což jako v těchto těch hrách jde udělat jako endgameová mechanika spojená s leaderboardama, tak to jako není dobrý content, že jo? většinou pro, pro většinu lidí, protože to je furt to stejný, jako bez zase nějakého jako cíle. Takže já jsem k tomu jako dost skeptický, bohužel, no. nevím. Bojím se toho spíš. Že to jako sklame víc, než jako překvapí. Ale říkám si, že jako překvapit můžu vždycky, že Takže pro jako malá naděje tam je, no. Bejku. Ale jakože ty leaderboardy, já budu dvojce, že jo, ten leaderboard byl naprosto úplně jednoduchý, že jo, podle levelu, podle XP, mm který máš. vlastně ty lidi to jako dokázalo zabavit. V určitém ohledu to může jako, zabavit i deska, ale jenom velmi malou část lidí a na tom hardcoreu si myslím, že by to mohlo hrát mnohem jako zajímavější jako věc. Minimálně aspoň budeš jako oficiálně vidět fakt, kdo je reálně jako první a tak, což vlastně i teďka sice jsou určitý žebříčky a podobně, ale stejně může být v pozadí nějaký jeden člověk, který vůbec není jako nějak jako prezentovaný na internetu nebo mm -hmm. nechce třeba a ve výsledku může být jako třeba dřív jako nějak bude, jo, Jako ve výsledku jo, jo, když jako trošku absurdum, jo, ale, ale může se stát. Nicméně, co se týče leadboardů, víceméně jsou s tím, co říkal Killer, ale já doufám, pochybuju, že se to stane, ale já doufám, že maličko třeba ty leadboardy budou třeba i v rámci klanů. Jo, že pak uvidíš, hmm. třeba v rámci svého klanu a aspoň budou mít třeba lidi důvod zakládat nebo být součástí nějakých větších celků a ty lidi mezi sebou budou soupeřit. Já nevím, kdo bude první třeba na stovce, nebo kdo bude mít, já nevím, rychlejší Nightmare Dungeon na takovém mm -hmm. jako týru. Tak ta malá soupeřivost, protože mě třeba osobně je úplně jedno, v jakém jsem žebříčku v rámci globálu, protože to jsou pro mě jako lidi, jako li, vidíš, jako vata, jenom jo, nějaký random ale v rámci nějaký uzavřený komunity, kterou třeba nějakým způsobem jako seš součástí, třeba Diablo fans, jo, máte třeba nějaký klan, tak tam potom ty žebříčky můžou hrát jako nějakou roli, můžete kolem toho dělat nějaký kontent, můžete kolem toho dělat nějaký soutěže, cokoliv, že jo, nemusíš si potom už šívaný Google tabulky, že jo, kde je první v a tak. Wow, wow, a... wow, wow, wow. <laughs> ne, ale jakože chci říct, že to je, si myslím, že v rámci třeba žebříčku by mohla být zajímavá cesta, jak to, jako aby to zaujalo větší počet lidí, prostě než jenom pár těch jako mega speedrunnerů, prostě, který tam budou soupeři o těch prvních. a nevím, 10, 20. Míst. a zbytek vlastně už je ve výsledku jako jedno. takže uvidíme no, ale tak jako tak, ty žebříčky by neměly hrát tu hlavní jako frame, proč, proč by měla vznikat třetí sezon. Mm. A určitě to nemůže být jako ta stand-alone feature, která jako mě donutí si tu třetí sezonu zapnout. Jasné, a v podstatě, když se bavíme o tom, že vlastně leaderboards v D3 fungují na Great trip, ne, že kdo, kdo, aký největší porazil, v akom čase, na pre duo, pre trio a takisto prostě pre solo hráčov, tak v podstate, asi všetci předpokládají, že nějaký takýto štýl minimálně dostanou teda v D4, že teda či už Nightmare Dungeony sa budou teda nejako speedrunovať, ale čo sa vlastně dostáváme, že to je potom recyklovaný content z d alebo že akým štýlom vlastne ten leaderboard bude, že čo na základě achievementov, veď keď si pozrite achievementy, tak um, tak uh, mne to príde strašne plitké, hej, akože, uh, to sa napríklad s Volkom WoW nedá ani vôbec porovnať, hej, Vowk má samozrejme, že dlhšiu dlhšiu hernú tradíciu, ale ale keďže sú to jedna firma, tak mi to přišlo, že to bylo troška viacej možno prekopané, hej, že zabíjí niečo na v nějakém, já ja v nějakom časovém limite alebo prostě něčo a to tam neje, hej, momentálně tam nič také to nie je, ale vlastně, když si pozřeš achievementovou stránku alebo už len, už len ten klán, hej, že klán majú oveľa lepšie implementovaný v Diablo Immortal, ale v d 4, které vlastně, akože má, má být ta vlajková loď, alebo respektive všetci hovorili o d 4 oveľa viac než nimi ponukaný Diablo Immortal, který nikto nechcel, hej, tak prostě ta mechanika je oveľa lepšie implementovaná práve v Immortale a nie v, Diablo, v Diablo 4, čo mi príde prostě také... Nechcem povedať, že... <laughs> Ž, já že, že zlé, ale... Ne, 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 na to ne, ne, ne nahudro, nahudro, <laughs> Neboj a, se toho. ste tu Ja tu mám byť <laughs> ten... to Ja tu, t... <laughs> tu mám byť práve ten, ktorý, ktorý vás tak akože, že, že, aby to nebylo úplne že zlé, ale, ale hej, že chcem povedať aj vlastne za tu za tu komunitu s uh, Diablo že samozřejmě že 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 uh, nejsme slepí, vidíme to, že jednoducho ta hra by mohla být úplně někde jinde, než uh, než ju vlastně vydali. A, a myslím si, že právě tak ako si naj načal, že vlastně klany, plně, že nevyužitá nějaká možnost, hej, že pojďte sem poďme teda s tím niečo robiť a, a, a majme tu nějaké rebríčky a majme tu nie, niečo, nejaké chlanové eventy, alebo ja neviem, že, že to takéto, no. Každopádně k hudrovaniu se ešte dostaneme, určitě. Um, Já ja, ja, som, ja, som, si teda um, tak pripravil na vás úplne, že úplne jednoduché veci, hej, a, a to je, že um, co si myslíte na to PR, které vlastně stále, akože nějak že pokry, trocha krýva z hľadiska Blizzardu, a víť ich video tisíckrát 40 je 1040 a podobně. Co čo, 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 čo vám toto povie jako člověku, že OK, toto je multimilionová spoločnosť má to tolko to a tolko ľudí? Zaměstnanců a prostě tak je to vypustí Co čo, čo to vás evokovalo, okrem teda směchu? A vlastně žádný překvapení. Na, Nájako, mě. Na, na, ne? Ne, Ne, mně přijde normálně, že tisíckrát čtyřicet je tisíc čtyřicet. Uh, ne, hele. Uh, bylo to vtipný samozřejmě, ale právě to, že to je jako obří společnost multimilionová s tisíci a tisíci zaměstnanci, tak Uh, je to částečně asi pochopitelný, protože prostě to protejká paradoxně přes tolik jako rukou, ale jako nikdo to úplně pořádně jako nefakt čekuje. To je úplně normální u nějakých větších těch. A uh, že byste na to měli dávat pozor, to asi jo, ale uh, hele, špatná reklama je taky reklama, že jo. jo takže jako... Ale asi jako... Vlastně mě to nepřekvapilo, no. Vizardní matematika je občas vidět i tom, jak rozbitý jsou buildy občas. Mm, mm. O Jo, jo, jo. Bejku. Kludně už hudrujte, chlapci, však se odprňte z reťaze. Můžete tu normálně, že... <laughs> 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 ale ne, tak je to, je to bizár, strašně jako cirkus. A... Nevím. Mě to teda překvapilo, jo. Mm. jo? Čekal bych jako tohle, ale, ale asi víceméně to je jenom tak jako výsledek toho, jak to prostě celý jako v tom molochu byrokraticky tam funguje, no. je to prostě jo, jedna ruka navíc co dělá druhá, nebo respektive by ty je v tom tolik namočených lidí, že vlastně to chtěne, chtě nechtě musíš jako oddělovat chtě... jo, ten moloch do různých jako částí, jo, ať už je to nevím, art, ať už je to game, del, game balance, mm -hmm. vývoj, bla, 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 bla. A vlastně tím, že to oddělíš, tak vlastně z... Míň a méně mezi sebou asi jako komunikují. No. A, a, pak prostě bylo nějaký asi skupinka nějakých lidí, kteří mají na starosti tyhle ty trailery nebo ty nějaký jako marketing. A, a, někdo tam prostě to tam tak nějak jako naflákal a nějaký důvodu se to asi jako neověřuje mezi sebou. No, nevím. Opravdu vůbec nevím. Je to jako vůbec se to stát, že samozřejmě chyby, chyby dělají všichni, ale ale právě z toho důvodu, že to je jako velká společnost, aby si čekal, že tam budou nějaký jako záchytný body, který prostě vlastně, řeknu, hej, tohle je fakt na hovno, jo, tohle je mm -hmm. prostě blbě a, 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 mělo by se to prostě vlastně jako, vracet, jo, jako Normální běžný jako proces, který asi vlastně funguje všude, ale nevím, uh, jako, když jako poměráme humor, tak to říkám, minimálně asi jako náznak toho, jak, jak, je to vlastně jako interně jako rozbitý, Uhum. v rámci té komunikace a, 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 pak vlastně právě asi vznikají i právě takové ty situace, kdy vyjde nějaký patch, ten dva na to hotfix, který to zase jako nějak číselně pořeší, tři dny na to zase nějaký hotfix, který to zase jako upraví, víš, a je to takový jako, jo, že jsou prostě dva, dvě váhy a mezi sebou se furt, jo, klasicky blizardí jako uh, patch systém, že z extrému do extrému a, Není tam vlastně prostě někdo, nějaká styčná osoba, která prostě má jasnou vizi a řekne, ne, chce to takhle, prostě, protože to mm -hmm. dává největší smysl. A ty dvě strany se mezi sebou jako korigují. A Takhle to prostě jako, že. Jo. Ano, je to On také. Je jenom tak... vlastně i... mm -hmm. Ne, jenom chci říct ještě jenom v rychlosti, že vlastně mě vlastně zarazilo, že mají vlastně, oni tam nějak popisovali, že vlastně existuje že tým jako na sezóny a tým jakože na ten, ten celkový mm -hmm. jako balans a to že je to vlastně jakoby oddělený a vlastně nevím, nevím jak moc je to oddělený. Čekal bych, že ta provázanost tam bude třeba větší, že by se to nemuselo asi úplně jako štěpit, no. nevím, nevím, takže samozřejmě říct. No každopádně um, povím si pravdu, že u multimilionové společnosti nečekáme, že, že něco také to vypustí von, hej, že, že jednoducho základná matematika jim bude robiť problém, ale tak jako tuto DJ povedal, že že ono je to vidieť na tým, že broken v uh, niektorých tých buildov, ktoré, ktoré nastávajú, že vlastne a tak viděli mm, videli sme to v podstate aj v minulosti, hej, že Blizzard má celkovo s, s rebalansom dosť veľký problém u všetkých hier. Či to bolo Hocko, či to bolo Vovko, či, či, či to je, Diablo. Um, padne, každopádne, každopádne je sranda vidieť, alebo teda nepríde také směšné, že že uh, v podstate majú vzorku ľudí, ktorí na tom že keby chceli beta testovat, dajme tomu tak už len za směšné nejaké peníze by si najali úplne že tých najlepších streamerov, ktorí majú hej, že čo je Vudio, čo je Raxentrax je tam, je tam Rob, hej, Rob Rob príde ja som pozeral jeho, jeho stream hneď v podstate uh, v sezóně 2 on prišiel a prvé čo bolo tak prostě v tom um, tej, jak se to volá, jako jak máš Hellpadu, ale je to seasonal, tak tam, tam je, tam je event, no, kde Harvest. Vyvol... Harvest. ano. Tak v Harveste v podstatě úplně, že krásně jim objavil tak brutální velký bug, kde, kde, kde vlastně skupina dvě Dve párty, keď tam, keď, keď, tam vlastne sú, tak vede Harvest točiť v podstate do nekonečna, kde vlastne z Harvestu padá extrémne veľa legendarík tak že, že toto nikto nechytil. Že jednoducho nepochopím, že keď chceš spraviť úplne že nejakú najviac super hru a máš peniaze na konte, ktoré oni teda zjavne majú, že jednoducho nespravia, ne, nedajú pod NDAčko povedia, že OK, toto máme PTR, choďte na to, rozbite to na kompletku, nech máme ešte my šancu to v podstate akože doľadiť do té ďalšej sezony. že jednoducho to sa neděje. že nemáte z toho taký akože zmiešaný pocit, že jednoducho že ako keže Čak a čo, no nějak to hádám, ta komunita zoberne. Hele, já si myslím, že a, by to bylo kontraproduktivní. Já si myslím, že ono je strašně fajn z pohledu hráče a, rozbíjet hru. Hm. Že jako když odstraníš tyhle ty věci, tak jako, a, tím nechci říct, že by je tam někdo nechával na schvál, jo, ale jako občas je dobrý některé věci jako neopravovat. Jako bylo dobrý rozhodnutí teďka, že řekli, hele, jako my season nebudem tady nerfovat některé věci, i když jako očividně jsou bugnutý. Že je to vlastně jako, myslím si, že je to je reálně jako lepší řešení. Nechat ty lidi si užít tu srandu, lidi mají dobrý pocit, když objeví nějakou interakci, která je velice na hraně, možná je lehce bugnutá. Lidi rádi rozbíje věci, já si myslím, že jako ve finále to má jako dobrý efekt paradoxně. ale Hello. jako jo, no testovat by mohli víc, ne, ne, že ne ale to si říkám úplně u každé hry, kterou jako hraju, no. To... Ale nevím, já s tím asi úplně jako nesouzním s tím, že by, že, že oni jako řeknou, hele, necháme to bait, i přestože že je to jako třeba jako rozbitý, jemu něco, to je jedno. A já si myslím, že by prostě jako vývojář her by měl chtít jako držet nějaký standard a měl opravovat jako věci, které jsou o, jako, jako jako, rozbitý, jo. Myslím, mm -hmm. v stylu, který by neměl být i za cenu toho, že lidi budou dávat. ale lidi, já si myslím, že lidi ani moc jako nenadávají uh, a priori na to, že mě jako nerfnou jako klasu, ale spíš na to, že uh, Blizzard jako balanční tým nemá pevnou, jasnou vizi a nedokáže to odprezentovat lidem, proč mm -hmm. to tak je jasně. Mm -hmm. no, protože furt se točíme jenom v tom, že tady se přidá procento, tady se ubere procento, ale jasná jako struktura, jasná vize, že to takhle prostě bude a budu si zatím jako stát a budu dělat nějaký balanci, když mi tam něco ulítne, nebo tamhle nějaká moc silná synergie, prostě vystřela teďka ta Ball Lightning swordská, která má prostě vlastně synergie ve třech věcech a jsou strašně silný. A, a vlastně jsou je to extrémně jako lepší, mnohem silnější byl než jako spousta jiných, tak oni to prostě si to nedokážou obhájit. A, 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 vlastně devalvují sami sebe už jenom tím, že prostě vychází, že v první sezóně vycházelo, no, po launchi vycházelo, každý druhý den hotfix, který to prostě vlastně létalo nahoru dolů. Mm -hmm. jo? A to si myslím, že jako hodně lidí se reví, že, že no, aspoň mě určitě, mm -hmm. že oni nemají prostě jako nějakou jako pevnost, nějakou integritu v tom, jak to vlastně jako chtějí že oni jako reálně oni fakt jako moc nevěděj. A evidentně. A, a oni už jakoby, ne že by jako řekli, my vám to necháme, užijte si to, byť je to trošku rozbitý. To, to není důvod, to není pravý důvod. To pravý důvod je, že oni se bojí tý, toho, toho backfireu prostě do, to, zase do toho PR. Jo. Proto hmm. do toho nešahaj, že jo? protože to už slízli jednou v první sezóně, že jo? No, těsně před sezónou že to nechtějí znova opakovat, že? protože jim to, a zvlášť teďka přes před bliskonem, kdyby jim to brutálně jako všechno spadlo na hlavu, že? Hmm. Jo, po bliskonu si myslím, že zase to toho šáhnou, možná trošku, jo? že to jako to, ale teďka před takhle velkou akcí to určitě jo, nebudou. Je fakt, že já to beru z pohledu a, toho, že hraju primárně Path of Excel, kde jako je nějaký nastavený precedens toho, že Hele, pokud je něco jako rozbitýho, bugnutýho, tak ty výváři na to relativně jako dokážou rychle zareagovat, ale rovnou řeknou, OK, hele, očividně je to rozbitý, ale je tady x desítek tisíc hráčů, který do toho buildu, do té postavy investovali ať už čas nebo tu herní jako měnu, kterou si tam jako no, čas v úvozovkách, dali dokupy tu postavu a oni nechtějí v tu chvíli nerfovat tu postavu jako instantně, protože ten hráč většinou by instantně jako odešel z té daný ligy. A, a, v minulosti to párkrát takhle udělali a měli extrémní odliv hráčů jako ze dne na den, díky tomu, protože spousta těch lidí prostě hraje ten build a pokud ten jeden update během té ligy ze dne na den ti to rozbije a ty máš naprosto nefunkční postavu, tak nemáš chuť dělat jinou nebo to předělávat, jenom protože přišel peč. Ale rovnou říkají, hele, víme o tom, upřímně je to bugnutý, nebudem to opravovat do konce tý ligy nebo sezóny, ale počítejte s tím, že první den příští ligy, to nebude fungovat. Protože už teď to máme opravený, ale zatím jako si to necháváme. A dokážu se s. ale je fakt, že Dokážu si to opodstatnit, jo, že řeknou jako, hele, je to rozbitý, a, nebo dokážou říct, hele, jsme idioti a dali jsme tam chybně desetinou čárku. Zatím vám to necháme, ale příště to opravíme. Jo? Že to dokážu jako, mm, bokecat v půzovkách nebo vysvětlit těm lidem. Pridač. A dokážu si držet hmm. jo, jo, dokážu si držet tu svoji nějakou v půzovkách jako vizi, no. A to je fakt, že to, to mi asi chybí, jako u Blizzardu. Hmm, hmm. Nějaký pevný cíl, jako kde by to mělo být. Ono vždycky se ti to, jako to není možné, aby uh, vydali perfektně vybalancovanou sezónu, kdy všechno bude fungovat, bude to bez bugů, nebudou zabagovaný buildy, to jako se nestane nikdy někomu si myslím, no. Ale je fakt, že ty nevíš, jestli jako to tak bude i další sezónu, nebo jestli jako to nerfnou, nebo No, že tam není jako ten jasný cíl, že nevíš, co máš čekat od v Podle no. chvíli. No, myslíte, alebo respektive máte ještě důvěru v tom, že se to dokáže zvrátit? Asi všichni, teda respektive ti, kteří hrají a hrají trošku více, tak uh, nechci, aby jsme vyzněli úplně že, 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 že negativně, ale prostě vlastně se největší slabinou celého tohoto, nebo největší dvě slabiny. A... Z, z, vášho pohľadu je čo v tej hre, respektíve skúsi mi povedať dvě veci, ktoré vás tam baví a, alebo aspoň jednu vec teda, aby sme to tak že <laughs> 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 mi povedať, že, že, aspoň jednu vec že čo vás tam baví a povedz mi aspoň uh, myslím si, že zkusíme sk, se držať nižšie dve veci, ktoré vám tam že extrémne vadia že čo keby toto odstráňa, tak si poviem dobře, prekusnem to, idem to hrať začít? No pojď. Ale, um, ale, já třeba jako druhou sezonu beru jako, že je jako určitě lepší než ta mm. než to první, kterou jsem vlastně skoro vůbec vlastně nehrál. To ty hodiny, ale, ale <coughs> je fakt, že já třeba to Diablu, co mě baví je, že teďka, protože jsem jako třeba jako level jako víc, tak je právě z toho důvodu, že jsem třeba v nehrál moc, v betě, že tenkrát vezmu na pětavacítku, ale a vlastně je to jako něco jiného a třeba ten lightning build, který jsem si potom jako udělal taky, tak je prostě jako, je to fresh, působí to strašně jako um, jak to říct, že jako nově, nebo nacházím v tom nějakou jako satisfakci a, a vlastně to, že je to nový, tak to mě baví, ale vlastně veškerý ostatní jako věci mě vlastně neberou. Mě neba, nebaví, nebaví mě ta itemizace, nebaví mě vlastně vůbec gear Já na to prostě ani nekoukám, a prostě jenom, protože není zajímavý, prostě ty affixy nejsou zajímavý. A jenom kouknu prostě jenom, jestli mě to dostatečně dost, dost jako bufné, boostné, v si nějaký deepsa, nebo něčeho, abych uh, si opodstatnil jako tu výměnu třeba z nějakých jako lepších statů. A jenom čekám na, takové takový ty itemizační skoky, jo, ať už je to VT3, VT4, jo, mm -hmm. potom mm -hmm. jako to. A vlastně to min maxování v průběhu toho levelení, vlastně, nebo to optimalizování, tak mě to vlastně úplně šumá. Jo, takže vlastně je to nudné. je vlastně to to, Ty afekty jsou nudné. Wow. A mně je úplně jedno, jestli, jestli budu mít je, minus 10% tady nebo 8%. Víš, jakože to si budu řešit až na level 80. Plus. Jo, až si potom to ale bylo to levelení, je to úplně jedno. Je Jasně. A to je vlastně to, co mě třeba na Diablo 2 vlastně strašně jako bavilo tenkrát. Nebo obecně teda těch hra, kdy vlastně máš i v průběhu hraní chuť se s tím buildem, s mm -hmm. tím gírem, jako vyhrát, jo. Zkoušíš to, prostě experimentuješ, jo. zkoušíš si tady jako dát víc jako statů, ale jak je to všechno v těch procentíčkách a máš na damage 20 affixů, to je, je víceméně stejných, tak, tak je to vlastně jako nudě. Takže mm -hmm. Baví mě to, ale protože hraju třeba úplně jinou kasu, nebo úplně jiný build, nebo něco, co jsem tam někde okoukal, jo, a nebaví mě vlastně dělat furt to samý jako dokola v úzovkách, Jo, ale mě vždycky jakoby držel hlavně třeba ta itemizace nebo nějaký právě jakoby šance na nějaký super cool jako item, nebo právě třeba jo, zbí zbírání run no, prostě, jo, nebo sbírání těch run a zkoušení prostě, a tady to prostě jako není, no, takže to tom tu satisfakci a furt čekám, že třeba v té třetí sezóně přidají nějakou, nevím, třeba i ten run systém, nebo nějakou nebude to zase jenom, jakože tady jsme vám přidali bose, tady máte dalších pět nových uniků a jako, Jasná, Chtěl bych něco jako mid-game, jo, mm -hmm. nějaký, systém jako mid -game mm -hmm. který má v late gameu hloubku. Už třeba dělá polečko, oni přidají prostě v sezóně nějakou věc, má hled od prvního levelu a na konci prostě v late gameu, že ho máš jako, máš to prohloubený prostě do nějakého dalšího. No ale, Bejku, ale dostal, jsi si, dostal, si Vampiric Powers, takže co chce. chceš. No jo, jo, jako jo, ty jsou fajn, jo, ty jsou určitě lepší než třeba za mě ty srdíčka. Jo. No to určitě. určitě ale, ale, ty je velmi rychle, jakoby vlastně, ty během, já jsem během 6 hodin víceméně jako vodemk. Mm -hmm. velkou část jsem nagíroval, načukáš to a pak už to vlastně jenom držíš. Držíš to, co je pro mm. tebe dobrý a vlastně už se z těho nehneš, takže vlastně ty, ty, to, ty to ochutnáš během 3 hodin, 6 a hotovo a teď to má být jako tři měsíce ta sezóna a kde je ten, ten sezónní jako content, který vlastně by měl opodstatnit to, že jsi se rozjel znova a teď jedeš vlastně celou tu novou jo, kdybych, kdybych měl na Eternalu všechny klasy, třeba na stovce, plásnu, nebo měl velkou část jako buildů už jako, že jo, měl bych velkou část těch charů připravený ten gear na různé buildy tak vlastně rozjedu sezónní charakter, udělám level 20-30 ochutnám to a můžu zpátky na Eternal víš, tam není žádný žádný ten kolotoč prostě kontentový až do té stovky. Jo, a, a, to doufám, že přidají, prostě, aby to byl zajímavý prostě díl než prostě dva dny. Jo. Hmm. A nejsem si jistý, jestli to by za jako zvládne, no, protože si to, to, si žádá větší tvůrčí kreativitu a fakt jako myslet jako nějak long term jako hlediska. No. v třeba... D2 je to bylo. D2 se to ne, Belo. Runword, zoberme si, zoberme si itemizáciu, hej. Dobre si náčetlo, a já ja se toho chytím, pretože ano, najväčší podle mě problém je itemizia, itemizácia. Prečo si to myslím, je presne jako ty si povedal. Ja jsem bol, ja bol od levelu 1 tiež jsem začal s Tak jako vy chlapci. Ja som začal s Blizzard Orckou. A chodil jsem v podstate len ten seasonal event tu zónu z jedné do druhé, z jedné do druhé jsem ho vozil. No, tam 50 levelov asi takto, co bylo že easy. A ani jeden item, ja naozaj, že ani jeden item som si nějak že, že neštudoval, nečítal, všetko to išlo šlo selvíčnout. Iba, když mi padlo nějaký prostě, že, že legendárka, kterých padalo mraky, tak jsem to vám takto prečítal. Toto mi bustne zelený, OK, jdeme ďalej hej. A to je, to je presne to, čo, čo, sme sa, čo jsme, som sa bavil aj teda uh, s rejtom, týmto pozdravem samozrejme, je, že, že, vlastně tam chýba ten pocit toho, ako keď si já ja neviem, farmil konte na runy, hej, na levelu prostě, poměl, že malom, len aby si si mohol spraviť stát. že aby si nejaký ten, nejaký ten minigolík niekde niečo mal, hej. Toto preletíš 50 levelov, do, obom, odomkneš si Paragon Board a v podstatě stále to je na to jisté, že například půjdeš hrát toho, mm, ten top build pre, pre Nekra, Ty v podstatě od levelu skoro jedna, máš všetky spely, které potrebuješ a respektive nemáš tam nic, čo by tě malo překvapit, že uh, tak toto si jdem skúsi, hej, že jednoducho víš, že ten build bude eskový, kový lebo je to prostě vylistované na max role a jdeš prostě len čisto potom, nehovorec o tom, že ty Vampiric Powers, tak jako si povedal, sice pekne pridané je tam nějaký ten random faktor, ale musíš jednak, dosť annoying, aspoň teda za mě, já ja se přiznám, kliknout, uh, priradit, zavřet, kliknout, priradiť, zavřet a takto to prostě len točí. To je hrozný, no. A potom a a a, a v podstatě na 50 jsem měl přesně tak jako ty, že že kompletně všetko odomknuté, lebo ja já jsem chodil len ten event, nic jiného, lebo tam byla taká mm -hmm. tenzita mámou, že to prostě na co budem chodit z Fractured mm -hmm. Peaks děláš do si te... 5 5 že že Ano, ano. na na co budeš liesť do Fractured Peaks a potom do Hvězardu, aby si robil prostě tuto máš všetko v jednom, dokonce máš tam bossa, kterého můžeš bez problémů jakože že eh uh, alebo respektive už stačí len, že se že sa nacházíš v tej lokaci, kde to někdo zabije, tak ti to hodí loot. A takže tu máš, hej? že to už je za mňa, že prostě vidla mi prehadzuješ ľud. Um, tak ta itemizácia tam v podstate akože tak strašně smrdí tým, že, že, že uh, jednak buď by to malo mať lutfilter, filter, ale korektný lutfilter, filter, že jednoducho si povieš, tak chcem zbierať toto a ostatné v podstate nech to ani nevidím. Alebo, alebo jednoducho stále si myslím, že by to malo byť pridané niečo, by to malo mať prostě taký ten pocit toho levelování, Nechcem pom že pomalé, ale to být klidně rýchle, ale já jenom, Ale já ti jenom vysvětlím, proč to na ten pocit jako převládá jako u všechno, proč to vlastně jako nefunguje jako ten když to no. Že tam vlastně nejsou jako progression jako steps, nejsou tam žádné jako schudky, mm -hmm. který ty musíš zdovat. Ty máš v té hře, jakoby, to je právě ono, že ty nemusíš nic dělat, musíš nic skoro převlíkat, až na pár jako itemů v průběhu levelení. Ale vlastně tím, jak je to všechno škálovaný, že, jo, tak je to lineární. Mm -hmm. A vlastně část, část, vlastně velkou část, ta hra vlastně to dělá za tebe uměle, mm -hmm. aby to všechno bylo že, jo, v rámci open worldu, mohl si kdykoliv s kýmkoliv, že jo, kdekoliv. A, a, vlastně ty nemusíš zduávat žádný jako schůdky oproti třeba Diablo 2, že, jo. prostě, když si vlez do, já nevím, do... hypoteticky, jo, hrál by si Diablo dvojku nepřidal by si žádný skill body, negíroval by si žádný item, že ne, neoblíkal by se, nedal by žádný staty, tak vlastně ta tvoje postava až na těch pár jako drobných HP, který získává každým levelem, tak vlastně se neposouvá nijak jakoby statově, že jo. Jakoby, no. a, a došel by si do bodu, kdyby to reálně fakt jako už nemohl dát i tu blbou bílou mobku prostě za loot prostě by spížlal prostě tý týden, jo. A, a tohle tady vlastně jako není, jo? Ty se vlastně nedostaneš moc jako do situace, kdy někam lezeš a dostaneš strašně jako na zadek a, a vlastně stačí jenom udělat, nebo je to třeba, třeba ten harvest, že jo, jsou třeba ty mobky o 20 o 30 levelů na začátku jako moc, že jo, takový ty blací kři, tak ty jsou docela jako zvětuhlý, ale vlastně to by se stačí dostat jenom na ten level jako blíž k ním a zase je to v pohodě. A nemusíš musíš vlastně vůbec nic jako předělávat, musíš nic moc jako měnit. A to je to, co vlastně jako si myslím, že je dost problém a to, proč ty lidi vlastně nenacházejí ani nenacházejí moc to zalíbení v tom uh, s, jako vyhrát s, tím gírem nebo vymýšlet nějak jako třeba s jiným buildem, protože vlastně to stačí víceméně se jenom držet na té líně, ukázat si ty pointíčky a vlastně hotovo a vlastně jednou, jednou za čas jako vyměníš ten gír. Je to prostě takový strašně jako pozvolný, lineární a vlastně ta hráčská interakce jenom prostě taková ta, víš, jako na tabletu, jo, klikáš prostě čudlik jo, a, a, hotovo. Mm -hmm. Vyš, není tam nějaká moc jako hluboká myšlenka. V tom. Takový strašně zautomatizovaný. To, to, mě vlastně jako asi vadí. No. Že ten, ten dopamen vlastně přichází jenom vlastně z toho pocitu, že je něco nový. Vy třeba je to no, novou jasné, novou jasné. kasu, kterou si, kterou si nikdy vlastně nehrál. Hmm. Tak to je ten tvůj dopovně. Hmm. Herně vlastně to nepřináším. Hmm. Hmm. DJ čas, si myslíš? Ale já bych to měl vzít úplně zpětně k té prvotní otázce. Uh, jedna věc, která jako mě se líbí na Diablo baví mě na Diablo je uh, ten pocit při tom hraní, protože Diablo jako se hraje dobře. Uh -huh. Já to nedokážu, nedokážu to jako vysvětlit co to dělá Ale jako baví mě klikat na myš A hra Diablo jo prostě Prostě má to ten jako krásný smut prostě Efekt Hraje se to dobře je to příjemný na hraní A No ale to si takhle užiješ jako jednou a, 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 a co pak znovu jako je, je to hmm. super hmm. já hmm. jako Diablo je hra ke který si vždycky asi budu rád jako vracet k té čtyřce jsem tam si jako zahrát ale přesně jako to co říká Bake jo, je to jenom takový abys jako vočmuch to nový ale třeba minulou sezónu uh, já jsem si rozehrál Nekráka uh, Udělal jsem level 27, měl jsem všechny ty srdce, které už jsem jako plánoval mít na ten build, na levelu 27, měl jsem všechny skilly a já jsem prakticky měl na levelu 27 kompletně funkční build. A jediný, co by se změnilo, kdybych hrál dál, by bylo, že by ty čísilka, které vylítávají z mobek, byly větší. Mm -hmm. A jinak by se nezměnilo vůbec nic. Ale vůbec mm. nic. Že já jsem na 27. levelu dohrál. Uhum. Protože tam jako bych dělal furt to stejný, co jsem dělal tu minulou sezónu. A fakt tam jako nebylo nic, co bych mohl dělat. A já jsem přestal hrát. Tahle sezóna mě udržela díl, protože jsem si řekl, hele fajn, mě je strašně příjemný, že mám nějakou jako cílenou cestu, můžu vyfarmit nějaký zdroje k bosům a odehrát si bose. Jo? Ale čistým faktem je, že jsem teďka jako bych všechny ty bose, a říkám si, co mám dělat teď, protože Nightmare Dungeony se mi jako farmit nechce, někdo může říct, máš za uh, tier 100 Nightmare Dungeon a jako nemám, ale já nevidím jako rozdíl v tom běžet ten tier 34, 40, který běžím teď a ten tier 100, protože tam jako mě nečeká nic jako zajímavého v tom tier 100 dungeonu. Jediný rozdíl je, že jako ty monstra dávají víc damage a já jim dávám méně damage, ale jako tak mm. Odměna tam vlastně pro mě jako nebude a nečeká mě tam ani nic jako zajímavého jiného než v těch nižších. Takže pro mě třeba teďka ta druhá sezóna víceméně skončila tím, že jsem odběh ty bose. Mm -hmm, mm -hmm, a vlastně mm -hmm. jsem si zabil a tohleto. Nemám nějakou tendenci nutně dropnout tu Uber unikátku z, přesně z toho důvodu, co někde na začátku říkal Bejk, že jako já už mám vlastně hotovo, já nepotřebuju tu Uber unikátku nutně. Mm -hmm, mm -hmm. A já jsem nad tím přemýšlel chvíli předtím, než začínal tenhle ten podcast, tak jsem měl takový pokec u sebe na, na streamu s lidma a zrovna jsem říkal, že mě chybí v Diablu něco, co by mě donutilo udělat druhou postavu. Já u Path of Exile, je fakt, že já hraju Path of Exile hodně jo, ale já nemám problém udělat 5-6 postav a různých buildů za jednu postavu. tu ligu. Uh -huh. uh -huh. A, se to je, a je to z... Že ti to toho skáču, v čem je to jako jiný, když třeba, jedeš jako třeba úplně jiný buildy, než si kdy jel, nebo jedeš zase ty samý buildy, který si jel od sezonu předtím, ale je to nějakým, nějakou věcí jako jiný, nebo? A uh, úplně jiný buildy. Většinou se, já se většinou snažím, to je to je jediné, co mě asi jako drží, třeba u toho Path of Exal, že furt můžu zkoušet vlastně jako něco jiného s nějakým lehkým twistem, což by se dalo aplikovat i na Diablo, jo? Nehrál jsem každý build, který existuje, takže jako furt můžu si jít zahrát toho nekromancera. Ale v Path of Exile um, já funguji stylem, že mě nevadí mít jako lehce specializovaný buildy na některé věci. Jo, takže já si v Path of Exile řeknu, hmm, možná by bylo fajn teďka celý víkend v kuse blástit samý ubrbose. Mm -hmm. A já nejsem v uvozovkách jako línej, v Path of Exile si vylevlit rychle postavu a mít postavu dedikovanou na ty bose a prostě zabít s ní 300 bosů za sebou. A pak ji jako zahodit a klidně rozehrát jinou, která, s kterou vím, že si řeknu: Ale teď prostě chci běhat ty mapy a chci tam mít co nejvíc monster. Prostě a ten, ten build, který je na ty bose, na to jako, jako možná by to třeba zvládnul, ale nebude na to ideální. A tak já udělám klidně další postavu. Ahoj, no, že možná tomu pomáhá to, že v tom polečku je spousta věcí, které můžu dělat a můžu ty postavy specializovat, kdežto. V tom Diablu je úplně jedno, co udělám za build, ale ten build vlastně. Všechny buildy jsou univerzální, což asi není jako na škodu. Já jsem možná výjimka, koho baví to specializovat trošku, ale nemám tam jako důvod, proč udělat druhý build. Protože i když udělám jiný build, zahraju si toho nekromancera, tak kromě toho, že to bude vypadat trošku jinak, když zmáčknu jedničku, tak vyletí jiný spell než ze swordsky. ale jinak ten gameplay, ten loop bude vlastně úplně stejný. Mm -hmm stejně jako mm -hmm. s tou minulou postavou. A to je asi ten problém. Já prostě nejsem nucený udělat druhou postavu. Hm. Dostal si tak odpomín, to mě potřeboval? Bejku. ještě no. Že či si dostal vlastně uh, odpověď, kterou si, kterou si vlastně uh, chtěl, uh, že chtěl počuť, ale jedna, uh, si se opýtal, že, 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 prečo? Mm -hmm. uh, ja osobne, uh, priznať, že proč. já osobně musím se přiznat, že sezon Pre season som hral Rogunu, season 1 som hral Rogunu, season 1 som hral veľmi, nech sa povedať, že málo. Mm, keďže som hral hardcore, tak som tam ripol tuším trikrát, trikrát alebo štyrikrát a potom som to prostě dropol. Um, a sezónu 2 som začal so sordskou, um, s tým, že som šiel softcore. Ok. Guilty. A a, ale ako som bol v tom v tom harveste uh, a, a všetko to bolo také že, že bzm, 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 40 level, tak si hovorím, že no akože, že fasa, že však mne tu ni, nič neubralo v podstate na živote, hej, že pár možno že také tých, že uf. Uh, no ani raz som nezomrel nič, tak si hovorím, že také to je také to easy, na levelovanie, tak tak to tak prostě pôjdem s a a ji ju skúsiť na hardcore s tím, že vlastně na Hardcore stále teda, chvála Pánu Bohu, žijem. A, a, a musím povídat, že, že právě som přešel tým Ball of lightning, který je extrémně OP, to je prostě build, který to úplně, že... Ja, nevím, byl jsem na World, world Bossový a zrazu, že OK, dole, pojďme ďalej, nechápem, že a to som vlastne ani ten build relatívne, nechcem říct, že nečítal, hej, lebo však na Maxrole som si to prečítal, že čo je asi tak fajn, ale nejak som si to tak sám sebe vyskladal, ale nemám ani veci zoptimalizované nič a ono to robí tak brutálny damage, tak všetko to oh. prostě šreduje, že som ani nerozmýšľal, keď som craftil sigily, či idem, oh. teraz som dal trojku, idem peťku? No neviem, dal som tam rovno desinu, zašredoval som to celé, ani sa ani nic nedotklo, ešte bačer mi tam prišiel medzi elity, a že puf, že čau, že jdem dále. Podle se mi stalo pre, před první sezónou, nebo v průběhu první, sezóny, první sezóny vlastně, tak jsem si udělal Rogunu s nějakým Poison Buildem právě. Mm -hmm. Jakože měl jsem ten Toxic Pool, že ten, ten Pajžen šívaný, co, co jako lítají, jako damage. A já jsem dal VT3, jsem si vodem, a na tom 50. levelu, kolik jsem měl, 48, tak jsem vlítnul do, do Nightmare Dungeonu a já jsem jumpnul do 22, třeba. a já jsem to dával prostě, jako, protože tam má tam, nějaký tam ten doč a podobně a furt jsem jako strašivost to týkalo to a úplně jakože extrémně jako to prolítno. A, a vlastně i ta Rogona, i ta Sorska teďka s tím letím, tak to je úplně ten stejný, jako by, stejný jasně. Jsou strašně jako buildy, které jsou extrémně jako synergické mezi sebou, jo. A, a ty mm -hmm. mechaniky, který to má, tak jsou strašně jako oproti některým jiným jako klasám, tak jsou úplně brutálně jako přepísklí, jo? že vlastně to obnovuje to cooldown, nebo nemáš cooldown vůbec, jo? Nebo, nebo to stakuje, že jo, vlastně dotky a damage vlastně v brutálně jako velkým jako sledu. Listy, že jo, a teď, že jo, koeficient ještě upravili, že jo, toho bol lightningu, že jo, to deset, má to snad desetinásobnej damage než předtím. Takže to je, to jako, to se tak jak jako dalo čekat, jako. Já musím ale říct, ale že tyhle si... ty typy buildů mě baví třeba, jo? když, jo, když jako to se to dá dokupit, že to je takhle broken díky nějaký jako hromadě malých věcí, které když se spojí, tak je z toho úplný nesmysl, protože jo. tomu ball lightningu jo. pomáhají ty vampiric pavry, to, že stakuješ a tak spí to, že ti něco snižuje cooldowny, Krakling, unikátka jo, ta, a najednou crackling lens a najednou je z toho každá ta věc sama o sobě je jako relativně prostě špatná ale jak se to dá dokupy, tak najednou je z toho prostě takováhle bestie. Bol Lightning má jako takovou určitou jako v fůzovkách nevýhodu toho, že teďka má asi jako větší demič, než by měl mít, protože já jsem na to ně někde jsem četl nějaký thread na Redditu, že uh, oni se asi jenom pokoušeli opravit tooltip, a aby jako dávalo větší smysl, kolik to dává demiče, protože on má čím rychleji jsi jako útočíš, čím víc máš attack speed, tak ten ti má udávat ten tick rate toho, jak tiká často ten ball lightning. Ale zároveň se stejným číslem má podělit ta damage. S tím, že ta výsledná damage ball lightningu by za tu dobu, kdy je jako celou dobu jako běhá kolem tebe, tak by měla být furt stejná, nehledě na to, jestli tiká jednou za vteřinu nebo desetkrát. Ale tohle tam asi jako není, no, že ona se ta damage jako zůstává toho jednotlivého tiku furt stejná a je jedno, jestli tiká jednou nebo desetkrát za vteřinu, což by neměl, takže je to asi jako trošku v tomhle tom... Říkáš jako blizárská matematika, že se někde jako... Ano, no, právě, jo. Za výchylíme, jako... <laughs> víš. <vieš. laughs> jo, ale... Takže díky tomu je to tak strašně broken asi, jo. A samozřejmě ty další věci tomu pomáhají. Ale to mě vlastně asi jako nevadí, no. Pokud to není takový, že jako najednou si vezmeš jeden kus gíru, který řekne 5000 damage navíc, nebo 5000% damage navíc, ať jsme blíž trošku těm blizárdním věcem, a tak mě to nevadí. Když je to takhle synergický, tak je to asi v pohodě, no. mm -hmm. Dokud se nedostaneme do, víš, do stylu... ale ale... Já sorry, že takhle, ale to je právě, já si myslím, že tohle jsou právě ty buildy, které vlastně v tom Diablu měly by měl být všude. By skoro každý zajímavé. U, rozhodně. Synergie, jo, a, a, vlastně mělo by to být OP ve výsledku, mm -hmm. ale mělo by to být OP vlastně až v tom, že by se k tomu měl dopracovat, k tomu, k tomu jo. stavu, kde je to brutální jako mm -hmm. bestie, jo? A nemělo by to být jako, že si ťukneš jenom jako tři věci a bum a, a, lítáš vlastně od 20. levelu prostě vlastně. Do nesmyslu, jo. Takže mm -hmm. ten progres by tam měl být pak, ať je to bestie, Víceméně to je celá myšlenka, že akční když jsi na konci prostě nestřílanec, ty jsi mm -hmm. zoom zoom a, a to je právě ono, no. A proto vlastně i v očích vlastně to opticky to vypadá, že je to strašně OP, protože vlastně ty ostatní buildy jsou strašně takový jako utahaný, víš, takový vlastně, jo, Vys, já, já, jsem právě, já jsem zkoušel v druhé sezóně Barbara, že si udělám, zkusím prostě nějaký ty nový buildy, nějak mi to nebavilo, protože jsem Barbara jel, jsem si dělal druida, že pojedu prostě, jo, prostě něco. A taky prostě to levelení mě prostě nebavilo. Svapnu se na tu svarsku, říkám, pojedu jí, nikdy jsem jí nehrál pořádně, bum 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 a hned to lítalo prostě mm -hmm. a to, to bylo strašně zábavný. to mm -hmm. mě udržuje, no. A nevím, prostě tenhle ten pocit prostě by, bys měl mít jako s každou klasou, no. To, to jsou vás... zajímavé věci, si myslím. Já si myslím, že už tro, k tomu trošku jako Mně Mě třeba strašně potěšilo, jak přidali tu unikátku pro druida, že ten tím, boulder dokáže no, tady, tady, tady. spinovat. To je přesně typ věcí, který bych rád viděl. Ale jako na každý skill jednu takovou unikátku, anebo ne unikátku, ať je to prostě nějaký rol na itemu, jo? Aspekt, Aspekt to je věc. jedno. Jo, ať, ať je tam spousta těch zajímavých věcí, prostě, který jako měnějí ten styl kterým hraješ. Ne, že to je jenom tisíc uh, procent navíc, jo, ale že ti to změní trošku ten styl a on k tomu, jakmile se změní ten styl, tak on k tomu najde někdo něco broken najednou, protože tam bude fungovat nějaká interakce s něčím jiným. A čím víc jako budeš mít těchto těch zvláštních věcí, tím víc teď bude stávat, že budou vznikat takovýhle jako šílený kombinace věcí. V tom Path of Exile to krásně vidět. Jednotlivý jako věci sami v sobě nejsou nic extra, ale jak to spojíš do, dohromady, tak prostě se po dvou letech, co jsou ty věci ve hře, tak najednou to někdo spojí a po dvou letech se objeví, že tenhle build je vlastně strašně OP, ale takhle fungoval už před dvouma rokama, jenom si toho nikdo nevšim. Mm -hmm. A to bych rád jako zažíval i v tom Diablu. A to je věc, kterou bych rád jako viděl i v těch dalších sezónách, že budu přidávat takhle jako zajímavé věci, které ti změní ten gameplay, které tě donutí si říct, ale teď mi dropla tahle unikátka, já si chci zahrát druida kvůli tomu, že mi dropla tato unikátka, mm. protože to změní ten gameplay, který mm. hraju. Tak to bych rád viděl. Mm. Že v podstatě, ale tým pádem jakože čekáš, že že nebude to například unikátka, jako mě například dropla, že dropla mi stavka na sordsku, která má, že, že každý, každý fireball se ještě rozděluje, hej. A si hovorím, že uh, že to je super, jednak padlo mi to na, úplně, že na začátku když jsem měl som mal hranicu 700 item level a právě to byla 700ka, takže uh, Super, parada. Ale zostal jsem stále pri tom bolo bolo lightning, a ani som to nemenil, protože mi to přišlo, že ako fine. Ale v podstate s tím buildem, který momentálně hrám, tak nepotrebujem switchovat, a nemusím to vôbec teraz měnit na ten fireball a nevím co, lebo tak či tak za chvilku prejdem zase do iného Tieru a za to tam celé vymením a za to celé prostě že úplně že zbytočne by som to teraz celé menil, hej. Um, tak mi to přijde také že ano, bylo by to super, keby a to vlastně je Rax hovoril, keby tie, keby bol Blizzard troška viac taky taky odvážnejší, že presne, že nie je to, že do mm. niečo niekde, oh bože, alebo máš väčšiu bariéru, no super parada, ale že aby boli nějaký, že neviem, že napríklad, Ano, nejaká mechanika, že, že, že napríklad Uh, já ja neviem, sorcka namiesto toho, že sa ti teda ten, ten hád na tej ultimátke, že jednoducho sa ti tam jakože že zatočí, já nevím, že, že že, že, to bude behať okolo teba, alebo že ťa to bude následovat, alebo je to žrať všetko. prostěže že niečo, aby dokázali naozaj povedať, že, že že, že tě to baví hrať právě kvôli tomu vizuálu. Hej? prečo je ta ta tak taká dobrá momentálně, S tým bolo v Lightning je, lebo sa to velmi příjemně vizuálně hrá. Aspoň teda ja, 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 ja som to mm a si hovím, že 40 levelov na tom, tom, na tom, softe s tým Blizzardom, ako nebolo to zlé, hej, ono to tam padalo, mrazilo to všetko fajn. Robil som si to aj s tou Froznou, že teda by to dával vulnerable, aby to ako fajn. Ale prešiel jsem práve na ten, na ten, uh, Ball of Lightning a, a si hovorím, že že to sa tak strašne príjemne hrá, že jednoducho beháš po tej mape, v podstate preblinkovávaš kade všetko to úplne len tak prostě, tak, tak, tak by som podal, že um, praská. Bez problémov nemáš s ničím problém. Ok, možno, že pri bosovi, keď ti nezapracujú všetky veci, tak na stojíš, jak také lietadlo a teda náháňaš tie gulky, že aby ti to teda tam rýchlo okolo teba spinovalo. Ale keď to vletne medzi, medzi nejaký pek mobov a do toho sa ti tam akože pritrafi nějaký z tých, ja neviem, hovorím, bačera jsem stretol na, na trojke, a na World 3, a to bolo že puf, a že legendárka, a že aha, dobre, fajn, pozerám, a že jo, tak to bol bačer, aha, dobré, a ani som nevedel, nič, ani, mi, ani som ho nestihol v podstate zareagovať, lebo vyšiel v podstate z vedlejšej miestnosti a, a proste len sa vyparil, tak si říkám, že aha, že dobré, a to som šel s takovou malou dušičkou, že aby som prežil, ale, ale hovorím, že, že už, už v podstate na tom, na tom, na tom harveste bolo jasné vidět, že, že tam ne, že nemám na čo ohrozit, ale jednoducho zabiješ to skôr, než to zabije těba, takže mh, taká trocha no. Ale páči se mi to, že vlastně aj Edge reaguje na, na, na to, že vlastně čo rozpráváme a, a hej, no je tu napísané, že nemáme hrát vůbec žádné metabildy, potom by jsme se jako necítili to, že jednoducho máš to už vystaráno hned od ale, začátku. No, já ja si právě říkám, že kdyby Blizzard ako přestal trošku bát těch, těch, těch mechanických jako přídavků, uh -huh. třeba ten boulder, jo, který přidal a ten je cool, tak kdyby toho tam dali v tom, třeba v té další sezóně, ne čtyři, ale čtyřicet, uh -huh. tak v ten moment prostě ty lidi si můžou prostě vybírat, máš prostě ohromný uh -huh. různých jako aspektů a legendárek a podobně. A, a vlastně v ten moment ta rozmanitost prostě těch buildů je mnohem, mnohem větší. Jo? a teďka to právě přichází, jako, nebo je to v tom stavu, co bylo i třeba v Diablo 3, vždycky přišla sezóna, něco strašně bafli nebo něco přidali a všichni na to naskákali. protože to byla vlastně jedinej, jediná věc, která byla nová nebo zajímavá mm -hmm. dostatečně. A všechno ostatní bylo jenom taky jako... A v momentě, kdyby přidali víc těch změn, víc těch aspektů, víc těch legendárek, tak ty lidi si prostě to tohle, Zkusit si tamto, zkusit si tohle, padne jim tohle, vyměněj build A ta hravost prostě, víš, a ta, a ta, a ta rozmanitost je potom mnohem větší a nebude vznikat tenhle ten efekt, že je, zase hraješ metabild, protože vlastně těch metabildů by najednou bylo prostě vlastně ne 4, ne ale prostě vlastně 30. Mm, Nebylo by to ale potom no, zase, škálovaně? Zase by se, zase Nebo se... pamětaš si, že věš, d 3 těž bylo, že Barbar z Riker se tom byl úplně top OP, potom tam dali Earthquake, ten byl úplně mega OP a vlastně to už išlo do takých absurdit, hej, 50 000 damage, ak máš celý set a, a, a to je v podstate no, akože predbiehanie s s Estyrom, pome, aha, tento, tento build je super, tento build je super, tak ho pome prebiť něčím, tento nechajme a pome ho prebiť ešte něčím, čo je ešte viacej, vieš, v podstate aj Barbar no. teď s tuším, zap, zap no. hevelom, dokáže dokáže one dokáže one neviem, či Lilith, alebo Rob to tiež skúšal, že prostě že ok, že nefunguje ta mechanika, ktorá bola poslednú sezónu, a našel zase nějakou inu, kterou prostě sa len postavil, trafil jeden jeden spel se nabufoval, sa prostě nabufoval, a a, a, a znovu to byla prostě že, mm, OK, tak nefungovalo toto, ale zabil som to úplně čím iným, že stále to je meta, ale čo som chcel vlastně k tým, ešte, ešte k tomu dodať je, že vlastně ano, súhlasím s tím, že level link stále pokulhává na některých postavách, je, jako je barbár alebo je druid, že jednoducho je to stále také pomalé, hej, oproti tomu, jako nevím, zobrieš Twisting Blade Rogunu, ktorá ti lieta po mape, zobereš si, zobreš si Swordsku z Ball of Lightning a to, to prostě to, to, len stojíš a, a čakáš len na tu denzitu ale len, len spamuje, že prostě to jde samé, hej. Že, či to nie je práve, že jakože na škodu, nemyslíš si, že jakože tou škálovatelností by to bolo vlastně, že pome prebiť s za s s s, -S tyrom, vieš? alebo prostě, že ešte, ešte niekde, S+, dajme tomu, víš, že není to také až, že bychom to vyhnali podstatě do extrému? nebo by to také, že... Ale já si myslím, že přesně v tu chvíli je správný nerfovat věci. Že jako nerfovat věci je dobrý, pokud to nahradíš něčím. A v tu chvíli nemusíš ty věci přebíjet a furt jako zvyšovat ten strop, ale jenom to jako vyměníš. A to mi přijde v pohodě, pokud se to dělá mezi těma sezónama, ne? že to uděláš jako v půlce sezóny a tím rozbiješ lidem buildy. Mm -hmm. Ale když to děláš mezi, mezi sezónama, tak si myslím, že to může fungovat. Jo? Že právě jako, a nemusíš ani dělat jako super silný ty buildy, ale děláte je prostě jako zajímavý. A klidně, ať jsou jako rozbitý, klidně, ať jsou broken a na tu jednu sezónu, a je, je, to strašně OP, to je asi v pohodě. Já si myslím, že se blizá právě jako musí přestat bát experimentovat. Mm. A všeobecně, nejenom jako v buildech, ale i v těch herních mechanikách. Já mám pocit, že jsou strašně takový jako, že se bojej experimentovat. Já si myslím, že by měli narvat do té hry, nevím, raidy, protože prostě jiný action RPGčko neumí dělat dobře raidy, takže proč tam neskusit dát? Oni mají sezóny, oni se můžou jako říct, stejně jako Path of Exile, občas udělají fakt strašnou, strašnou sezónní věc nebo ligovou mechaniku. A je to v pohodě, protože za tři měsíce můžou říct, OK, tohle bylo špatný už to v životě neuděláme. Mm -hmm. Příští sezóna je tohle a je to desetkrát lepší. Jo, že máš tu možnost jako klidně jednou za čas jako udělat něco, co možná by mohlo být dobrý, když se to chytí a možná to může být úplný odpad. Já si myslím, že je to úplně v pohodě. Ale bojím se toho, že se Blizzard bojí experimentovat, že jako nebudou chtít dělat takovýhle věci jako extra. Mm. A to tu hru zabije, jestli ne, ale protože dneska jsou lidi Myslím si daleko jako náročnější než byly v dobách, kdy vycházelo Diablo 3 a stačilo v sezóně jako přidat setový item na něco. Ono vlastně ve výsledku vlastně i v době, když vycházelo Diablo 3, což bylo 2012, tak ono zase tak moc těch alternativ jako nebylo. Přišli vlastně až po poečku, což je 2000. kolik. 14, 15 bylo nějaká to už jako veřejná nebo 16. Ta, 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 verze a vlastně potom přicházely další, že jo, a teďka fakt v posledních letech to vypadá, že uh, nebo je mnohem víc jako alternativ, vystřelat ten last epoch, mm -hmm. nebo jsou i indie jako věci, nějaký scifárny a podobně jsem zkoušel, a, nebo jsou různý jako hybridy, jako žánrový, jo, s akčníma RPGčkama spojený třeba s roguelitem, nebo last survivors, že jo, vampire, mm -hmm. vampire a podobně, a, a, ty lidi prostě mají alternativu, takže samozřejmě tyhle jako tahle pozovkách blizárovská tak trošku jako připosranost, tak vlastně uh, těm hráčům vlastně je ve výsledku jako motivuje že si vyzkoušet něco jiného. A právě třeba tyhle ty, uh, mechanické jako věci, co třeba přidala trošku ta druhá sezóna, tak třeba láste poch na tom více je staví celý ten skill systém. Mm. vlastně mm. každý skill má svůj talentový strom a jsou tam vyloženě, jasně jsou tam nějaký jako statové věci, ale velká část těch jako nodů jsou vyloženě fakt jako mechaniky, že ten se mm -hmm. to změní, jo, nebo že ho specializuješ do nějakého elementu, nebo to vytvoří synergii zase s jiným, jako, s jiným skillem. Jo, a, a, vlastně celý je to kolem toho vystavený. A to je na tom strašně zábavný. Jo. že vlastně ty když rozjel, tu samou jedeš úplně ten samý char, úplně ty samý skilly, ale jinak je specializuješ a uděláš úplně co jiného. A mm -hmm. já jsem právě jsem si řekl, já jsem se rozjel a řekl jsem si, ale já chci mít Barbara z Diabla. Já chci mít prostě líp Barbara a udělal jsem si líp barbara. reálně jsem si udělal líp barbara, prostě vlastně pochu. Jsem skočil, bouchlo to, ty udělal to nějaký jako šílený věci, dělal to velkou damage, měl to velký kryt, dal to nějaký jako buffy, life leech, zase jsem jumpnul a tak to jsem prostě začal hopsat a trvalo mi to prostě 20-30 levelů a měl jsem jako, jako, relativně jako funkční build a, nebyl, a bylo to z mý hlavy nebo to žádná jako že bych se koukal na nějaký jako cookie cutter jako spec někde tam na max rollu mm -hmm. a jsem si řekl, já chci zkusit tohle, dám si tenhle skill mít tohle a, fungovalo to prostě. Tohle je třeba na tom asi pokus strašně jako zábavný. To hmm. si myslím, že by Diablo mohlo jít tou, cestou, prostě, ať, ať se neboje, ať to tam prostě naflákaj a lidi si to prostě tak nějak jako vyzobou sami a zkusej si to. A, a ta, to Diablo vyloženě i tím, jak je to takový jako přístupný strašně, tak to vyloženě vybízí jako i, i jako kežo hráči, že si to tak jako piknou a nebudou se cítit jako blbě, že si zvolili nějaký blbý jako non-meta-spec. No, jako hmm. Změní. Hmm. No a uvidíme, no. no uh, si myslím, že by, jako, Oni mají, oni maj, ještě to zaskočím, ale já si myslím, že tohleto, na tohle, já jsem doufal, že v tomhle tom budou fungovat takhle, jako ty Paragon desky, že nebudou jenom mm, jako v no, ostatech a v no, damage a o tomhle, ale že když si prostě uh, za sortsku dám nějakou tu Elemental Mastery desku, takže v ní najdu třeba něco jako, hele, tvoje fire skilly teď dávají, ale cold damage a můžou mrazit. V no, no, no. něco takového jsem doufal, prostě, jo, že prostě budeš střílet ledový firebally. Jo, a najednou máš pocit, furt je to úplně to stejný, furt prostě vystřelíš fireball, ono to dá damage a spokojený, ale ale prostě tady někde v mozku máš pocit, hej já hraju prostě něco jiného a, a můžu s tím něco, mm -hmm. můžu to nějak jako mm -hmm. přizpůsobit. A v takový jako karavině, jako změna toho elementu, jo. A to je věci, které vidím, že fungují v Path of Exile, v Lastypoku, A je potřeba jako je mít a a tady jako nejsou a byl bych strašně rád, kdyby tady byly. Ale ta, ta, změna elementů, ona ve výsledku má stačí jenom ta vizualizace, vizualizace jo. jiná. Jo. si prostě třeba ve Vovku, když přidali k Varloku možnost jakoby, uh, že, si změnit ty spely na ten fel, že, že najednou vítali jako zelený, prostě jako spely místo těch fialových a, a lidi, lidi, to bavilo a ve výsledku to byl jenom jako efekt. V pod podstatě to... si doberaj že že microtransaction máš vlastně Microtransaction, jo, je to tak. Na, na je to tak? A to je presne to, čo ja hovorím, že prečo niektoré tie, tie postavy tě bavia, lebo je to vizuálny, prostě vizuálny efekt, ta sortská lightning, bo to, to je vizuálně velmi pekné. Mi mi sa to osobně páči, hej, že jednoducho to tam tak úplně celé praská. je to co. Čiže, čiže myslím si, že aj, aj z tohto dôvodu uh, ľudia, aj keď ten build je jednoducho jednoduchý, môžu zostať hrát práve kvůli tomu, že, že, jednoducho, že, je to vizuálně pekné. Že... a dobre, mm -hmm. no páči sa mi, to, to, je to fajn, hej, budem to hrať. Um, čiže, čiže, za mňa, ja im strašne dúfam, že, se že sa teda pochlape do sezóny 3. No a pozerám, že máme poslední nějakých 15 minut, tak uh, som chcel ešte načetnúť tématiku, že čo očakávate od sezóny 3, čo očakávate od nějakého, uh, od blízkonu vlastne, ktorý začína zajtra. Um, Zkuste tak nějak, že uh, nějakou vašu predikci. Klidně můžete i D4, klidně můžete to zmixovat s ostatními, však Blizzard je velká firma, takže klidně uh, nechám vám volné pole. <laughs> Bake, pojď. Ale uh, já s, jako od BlizzConu možná třeba týznou, uh, uh, třeba třetí sezónu maličko, ale spíš asi ne, já myslím, že to je to dost jako brzo ale nemyslím si, že co se týče Diabla bude nějaká výrazně velká jako změna uh, před expanzí. Mm -hmm. si nemyslím, jako když vidím ten pattern prostě x let dozadu, uh, víceméně i vovku a podobně, tak prostě ty větší fundamentální změny vždycky přišly, ať už je to lud 2.0 nebo nějaký víc, jako výraznější jako mechanický změny, tak vždycky přišla až za taliskem, protože to je to hlavní jako feature, která na, namotivuje lidi si koupit ten datáč. Mm -hmm. Řekneš, říkáš, au, ty tohle je nová kasa, run systém, on nějaký jako loot a podle, a přijde to prostě jako s expanzí. Mm -hmm. a, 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 většinou to dost jako přilepujou, jako, další věci, které mo mohou udělat v peči, tak nakonec přilepějí prostě do, do, těch, do, těch, expanzí, aby se to prostě líp jako odpromovalo a líp se to prodalo. Takže si myslím, že uh, následující sezóny si myslím, že pojedou asi v podobném Stylu, jako třeba ta druhá sezóna. Budu rád, když do toho jako dají něco víc, ale nemyslím si, no. Co se týče Bliskonu z mé strany, já jsem zvědavý na Vovko, popravdě, trošku. Mm -hmm. a jestli tam jako něco bude s tím, jsou spekulace jako o Classic Plus a podobné věci. Já jsem zvědavý, ale myslím si, že, si, myslím, že se to jako nějak moc... ne, ne úplně jako Panoušek už asi jako Blizzard už tak řeknu, no už, už, už je tak, tak potrávili vlastně, že je to všechno v takovém, víš, jako, že jenom čekám, co, co se s námi budou snažit jako prodat jako v rámci mikrotransakcí. Takže už tam nemám takový ten hráčský jako přirozený zápal, víš, ale jenom jakože no jo, no, tak až to kažte, ať jsem překvapený. Ok, DJ, pojď. No, hele, já, já si myslím, že jako oznámě něco málo k expanzi Diablo 4 právě. Mm -hmm. Já se bojím toho, že... Uh, já bych řekl, že je moc brzo na to chtít po lidech peníze a nebojím vůbec říct, že jako bude něco, za co budou muset zaplatit. Mm. Že je strašně špatný čas na to, protože ta hra sotva se jako začíná korigovat správným směrem a lidi si říkají, OK, mohlo by to být relativně dobrý, ještě to není ono. Já si myslím, že je strašně špatný čas jako z toho pohledu i jako toho marketingu pro ně říct, hele, bude expanze a bude stát 50 euro. To je dobrý. A ty lidi řeknou, tak já za to ale jako 50 euro teď jako fakt nechci dávat. A jedno, že to bude jako až za x měsíců. Mm -hmm. Ale to se bojím hodně té reakce. Reálně si myslím, že kdyby se chtěli pochlapit, tak řeknou, první, se, první expanze pro Diablo 4 bude zadarmo. Mm -hmm. A to je asi moje zbožný přání, který myslím si, že by jako reálně měli udělat, ale myslím si, že to neudělají. Ale asi by to měli udělat. Um, nevím jestli ukážou něco k třetí sezóně, ale je fakt, že oni i druhou sezónu jako ukázali strašně brzo. První už sezóna to běžela asi vlastně jak tři týdny. Hmm. A už bylo infovo o druhý. Takže kdo ví. Z ostatních věcí, no, hele, WoWko jde strašně mimo mě, vždycky šlo mimo mě, já jsem byl ten lineageovej tý člověk. Uh, takže tam jako nemám tušení a vlastně je mi to jedno. Uh, já bych byl rád, kdybych, jako, kdyby se ukázalo něco o StarCraftu, já měl vždycky rád StarCraft, ale no. jako... Hm. Oni, a bojím oni se je, toho, že... aby se neukázal mobilní StarCraft, jo, toho se bojím. Ale je fakt, že oni vlastně dělají na nějaký ty jo, to je nějaký ten, ten Odyssey že? projekt nebo mm -hmm. co. Má by jako nový IP a má to by jako survival jako žánr, který vlastně Blizzard vlastně nikdy pořádně neudělal a, a těší se, že jo, docela o zájmu a vlastně teďka. Takže jsem zvedavý, jestli třeba netýznou jako něco z tohodle, no. že minimálně třeba, mm -hmm. nevím, ať už třeba nějaký art nebo možná nějaký malý teaser aby to jako, protože vrací se Chris Metzen a tenhle ten Blizzcon dost hráčů vlastně cítí, že by mohl být takový jako návrat jako ke starému Blizzardu, bla, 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 jo, mm -hmm. ale, ale čeká si, že to bude jako asi větší, zajímavější než, než ty předchozí poslední, no, který jako covidu jako takže mm -hmm. a Blizzard potřebuje něco pozitivního prostě, jo. Věc, co prostě zase jako, na co se lidi jako natchnou nebo nahypnou nebo budou minimálně o tom mluvit a, teď teďka vlastně všechno, co, co vlastně od bizardu o čem se mluví, tak se většinou jako nějaký negativní věci, ať už nějaký jako nařčení, že jo, nebo nějaký jako problémy interní, nebo že co něco podělali, nebo zase něco nefunguje, jo. a potřebují zase, tu pozitivní jako to PR, no. <laughs> Myslím, že je pro ně dost důležité, měli by asi vystřelit něco zajímavějšího. Já mm osobně -hmm. mm. Ja som ja, som, ja osobne, uh, vnímam, že že čo čo sa deje na okolo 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 Blizzardu. jednak uh, nevím, či si zachytili, ale uh, dost to z veľký hype je okolo um, alebo stále je okolo vlastne, uh, hardcore Vouka, který ktorý mal vlastne teraz turné o 100 000 dolarů ktorý si spravili vlastne streamery a naozaj že že velký veľký hype to malo, úplně, že velmi uh, veľmi pekne to vystrelilo. já ja osobne som to teda pozeral. A žádné překvapení, ale a presne ako si povedal Bejku, že tiež, tiež, tiež čak, tak čakám, že čo bude vlastne uh, čo vlastne predstavia práve pre, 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 Vouko, asi teda nový detač, klasika na retail, ale, ale asi každého zaujíma, že či nespravia Classic Plus, teda s novým nejakým contentem a s nejakým, nejakými zase nejakými novými vecami. Čiže na toto strašne veľa, strašne veľa ľudí, viac, myslím si, že viac ľudí čaká práve na toto, než čaká na nejaký, na nejaký datáč do retailu. Aj keď samozrejme, že, že je ťažko povedať, ale teda z, z toho, čo ja mám navnímané, tak mi to přijde, že je viac. No a čo sa týka vlastne 4 myslím si, že prezradia niečo k, k 3, A šepta sa vlastne o rajdoch. V akej také variante to môžeme dostať, vidíme world bossov, kterých viete dať za 20 sekund A je to v podstate interný joke. Tak mám troška z toho takú miernu obavu, ale, ale stále dúfam v to, že teda to a teda niekam posunu, že ono aj keď ten step spraví, tak aspoň si ho budu vedieť obhájit Čiže čiže dúfam, že teda nejakým tým krokom tam tam vyskočia. No a možno že novú klasu. já ja osobně si myslím, že by mohli začať hypeovat právě novou klasu, že pridajú templára hmm. alebo prostě nejakú valkyru, alebo niečo, hej. Čiže, čiže osobně si myslím, že niečo to tam určite bude. Dúfam, že to nebude teda, že či máme telefony. A znova, ďalšia ďalšia veta, ale uh, vakrát v Rumble vlastně teraz neviem, či si zachytili, tak práve dneska se spustilo. Tak uh, zase to, to, to bude treba podojit, jak se hovorí uh, v Blizzardovskom žargone. Takže, takže uh, nemám až také velké očekávání, ale bol bych som rád, kdyby se tam objavilo právě z d 4 niečo také, že, že si poviem, že, mm, že, á, OK, tak ak toto bude, tak to může být relativně, jakže že fajn. Hej? Aj keď osobne vieme, že to PR vždycky byla taká obrovská bublina a potom v podstatě nějak to začneš hrať a pověš si, že však, ale to je úplně nějaký taký ten, ten shallow. Každopádně, uh, dúfam, že im po toľkých rokoch, však oni blízko nemali koľko už asi? 3 roky? Viac? 2 roky? Nesem tam. zase mi, že pred covidom, nie? Pred covidom bol posledný. A minulý hmm. rok bol, ne? Myslím, že fyzický už. Bol? Myslím, že... Bol fyzický? Ja myslím, že byl fyzický minulý rok, nebol, náhodou. Čet, vie no, niekto, či bol blízko minulý rok? Nebol. Bel, nebol. Tak bol hmm. jenom ten digi. Digital. No, tak tým pádom pred covidom. No a to je, celkom, to je celkom dosť dlhá doba a myslím si, že sami mají obavu z toho, ako jim to vypali, takže aj keď majú nejaké prešlapy, tak jim, tak im želám, že nech to všetko dobre dopadne. <laughs> Predsa len. Um, dobré dobre páni, um, ja pozrám, že jsme skoro vyčerpali, dá sa povedať, že všetko, dalo by sa ešte určite polemizovať strašne veľa uh, na tuto tematiku. A dúfam, že jsme to nejako zobrali dneska takým tým že light povrchom. Každopádně každopádne je čas sa asi rozloučit, páni. Takže za mňa určite veľká vďaka obom vám, že ste si našli štvrtok večer práve o 9. na tú hodinu a pol a svoj čas, že ste ho obetovali práve pre minutu Diablofans.cz. Velmi jsem vám vďačný a k týmto by som chcel uh, poděkovat uh, Killer DJ, alebo teda DJovi za to, že, přijal prijal pozvání. Díky moc. Rád se stalo, rád som zarobil, ďakujem. No a Bejkovi, velkému uh, veľkému uh, Dudrošovi, <laughs> veľmi pekne ti ďakujem, že si přišel, že si povedal svoj, svoje názory, názor, veľmi si to všetci vážíme, naozaj je super počuť, uh, je super počuť, naozaj názory zo všetkých táborov. Každopádně rejt to dneska ako kopium tu nebylo, takže ti nemohlo oponovať. Snažil jsem se to držať v nejakej tej rovine, ale každopádně veľmi radi sme ťa a počuli a som veľmi rád, že si se zastavil. A snad sa teda, páni, vidíme na budúce. Ďakujem, ďakujem. Taky se děším. Tak, páni Je a dámy, to bylo za nás <laughs> všetko. Majte ešte pekný večer, pekný zvyšok štvrtku vám prajem a vidíme se na budúce. Majte sa pekne. Čau, čau. Čau, ahoj, ahoj. Ahoj.